Pane Zbigněvi, moc děkuji, že jste mě pozval sem do Lunchroomu, abych s váma natočil takový rozhovor v mém pořadu na slovíčko s Tomášem. Teď já vám budu pokládat nějaké otázky, a takže buďte na různé otázky připraven. Děkuji, děkuji, že můžu ti poskytnout tento rozhovor. Takže já se moc těším na tvoje otázky. Takže třeba ministroval jste, když jste byl malý? Jej, ministroval. Já jsem ministroval hrozně dlouho. Celou základní školu a pak ještě ve střední, když jsem byl, tak jsem chodil ministrovat. Já ministruji, myslím, od 5 let. No tak já od 6, ty jsi lepší. Ty jsi začínal dřív než já. Já to nevím přesně, ale asi od 5. A třeba četl jsem, že jste vydal knížku Postel, hospoda, kostel. Mě hodně zaujal ten název. Proč ano. Tenhle název? No tak, protože postel mám rád. To já si myslím, že to všichni máme rádi. Ty máš rád postel? Balení se v posteli, no, tak to je úžasná věc. Když člověk nemusí nic dělat, lehne si do postele. No, takže to je důležitá věc v našem životě. Hospoda, protože tam také chodím rád. Já tady na faře nemám kuchařku, nemám hospodyni, tak abych se najedl, tak potřebuji do hospody. No a kostel, to je místo, také symbol, kostel je symbolem mojí víry. No a v uvozovkách, řeknu, tam také pracuji. Já jsem se dozvěděl, že vy jste z Polska. A čeština je hodně těžký jazyk a vy ho máte výborný. No děkuji, no tak učil jsem se, ale nechodil jsem do školy. To mě lidi kolem mě, takové hodné lidi, které kolem sebe mám, tak mě učili češtiny. A bylo to těžké? No je to těžké, já to pořád ještě neumím, tu češtinu. Dělá mi problém tvrdé, měkký i h. To pořád dělám chyby. To nevadí. Ale horší to je s psáním. Takže já ještě dokážu poměrně slušně mluvit, ale špatně píšu. To já si myslím, že bych sbíral ve škole 4, 5 možná. Já jsem vás viděl poprvé na pohřbu Karla Gotta, že jsem tam ministroval. Měl jste tam moc pěkný proslov. No děkuji, no my jsme se tam fakt potkali, že jo. Já jsem tě vyhledával, protože já jsem věděl, že tam je tvoje maminka, která mi prozradila, že budeš ministrovat. A teď jsem tam viděl ty ministranty v zakristi a hledal jsem tě, ale nevěděl jsem, který seš. No ale to jsem rád, že dnes, půl roku po pohřbu, tady se osobně a blíž potkáváme a seznamujeme. A znali jste se s Karlem Gottem? No já jsem možná ho znal trošku víc než ty, ale nemůžu říct, že bychom byli takové ty kamarádi, kteří se často potkávají, kteří si často povídají, anebo chodí na pivo, to ne. Já už vlastně Karlovy Gottovy písničky poslouchám, i když mě máma měla v bříšku ještě, tak už jsem ho... Tak ty jsi nasával Karla Gotta ještě jako, no ne, nemluvně, ale ještě před tím, když jsi byl v bříšku, no tak. Tak já si myslím, že teď jsem přemýšlel nad tím, odkud se v tobě bere taková ta odvaha vystupovat, moderovat, taková ta přirozená inteligence, a teď už to mi je jasné, jo. Za to můžou určitě tyhle ty písničky Karla Gotta. Já vím, jak když jsem třeba byl malý a brečil jsem, tak máma mi pustila ty písničky a mě to uklidňovalo. Mě to také uklidňuje, já také mám rád jeho písničky. A četl jste knížku Malého prince? To je moje oblíbená. No jo. Já to teďka budu hrát v divadle v Brně na Mínárovský. Teda ne v divadle, ale jako v kostele. To bude takový představení. A já budu hrát všechny role Malého prince. Všechny role Malého prince? Mhm. No, Malý princ mě silně ovlivnil. Malého prince jsem četl mnohokrát. Jsem ho četl v dětství, jsem ho četl, když jsem studoval, a čtu ho i dnes.
Jaká je vaše jako oblíbená pasáž? No, já si pamatuji například, nebo pamatuji si, často ji používám, tu větu z Malého prince, že to, co je nejdůležitější, o čem je neviditelné. A nebo že člověk o té lišce, že člověk zodpovídá za to, co si ohočí. Takže to jsou takové ty myšlenky z Malého prince. Mně se taky líbí to, co je důležité, je očím neviditelné. No. To je taková rada do života. Ano. A je to také i trošku o tom, co je pro nás důležité, a tím důležitým je víra. A víra je něco neviditelného, co člověk má v sobě. Například vztah k Pánu Bohu, nebo vztah k druhým lidem. To na první pohled není vidět, ale je to v nás a to je takovým motorem našeho života. A stál se vám při ministrování nějaký trapas někdy? Mě třeba na Vánoce roku 2018, na Štědrý den, spadla hořící svíčka na zem a pak jsem to držel bez toho kovovýho jen vosk. Já si myslím, že určitě se staly nějaké takové trapné situace. Já jsem měl poměrně přísného pana faráře, který vyžadoval, abychom jako ministranti měli čisté, vyčištěné, vyleštěné boty a umyté zuby. Takže on nás tak trošku vedl k tomu, abychom byli čistotní a ještě ministrant musel být učesaný. A mně se stávalo, a to mě pan faráš pak nepustil k oltáři ministrovat, že když jsem to všechno nestihnul a běžel jsem, protože jsem zaspal na poslední chvíli do kostela, tak pak jsem sice v kostele byl, ale byl jsem odkázán do lavice, nemohl jsem sloužit u oltáře, protože pan faráš si všiml, že jsem se skoro neumyl, že prostě nejsem učesanej a přiběh jsem ve špinavých botech. Já mám hodného pana faráře. No, tak to je hezké, že máš hodného pana faráře. A je vás hodně ministrantů? Jako rozhodně tady je o hodně víc míst pro ministranty než u nás v Brně. Mm-hmm. A ministrantů máme poměrně, já nevím, 10-15 ministrantů, nějak tak. Mm-hmm. To je krásné. A když se bavíme o tom kostele, já teďka půjdu tento rok, myslím, že tak 25. května, nebo nějak tak, na první svaté přijímání. No my máme v Lanškrovně 31. května první svaté přijímání. Máme 5 dětí, ale jsem vděčný i za těch 5 dětí. A vy jste byl jako ještě v Polsku, jste hrával fotbal? Ano, já fotbal miluji. Já jsem, když jsem byl v tvojím věku, tak já když jsem měl volný čas, nemusel jsem pracovat, protože jsem z vesnice a já jsem musel pomáhat rodičům a prarodičům na poli. Takže když už jsem měl volný čas, tak jsem ho trávil na fotbalovém hřišti. A do dnes mi to zůstalo. A vy ještě hrajete teďka golf, jsem někde se dozvěděl. No, protože fotbal už nemůžu hrát. Já už nemám takovou kondičku, jak jsem mýval, takže nehraju, jen sleduji fotbal v televizi. A golf je takový trošku pomalejší sport, není tak fyzicky náročný. A golf je takový sport, který člověk může dělat i v 70, i v 80, i v 90 letech. Takže jsem pak přestal hrát fotbal, začal jsem hrát golf. Já až budu velký, tak já chci být moderátor a vědec. No to je hezká kombinace, takže pak budeš moderovat vědecké pořady v České televizi. Mm-hmm. Ono se to hodí, když třeba moderuju, třeba když se předává Nobelova cena za vědu, mm-hmm. tak pak vím, co o té vědě mám třeba říct, kdyby po mně něco vyžadovali takového. To je úžasné. Vy jste vlastně stejně starý jako moje babička Marie Zelená. Počkej, já jsem fakt, jo, stejně starý jak tvoje babička, jo.
Pomíná vrátka Marie Zelená. No vidíš, já nejsem ještě ani tatínek. A co ty prvé dědeček, no takže vidíš, no to je úžasné. A ona tady před chvílí, moje babička Marie Zelená, natáčela pořad Uchem jehly s váma. Mm-hmm. A ty jsi byl u toho také. Mm-hmm. A ty jsi to pozorovala. A teď mi prozrádíš, co si o tom myslíš. Povedlo se to babičce? Povedlo. A mně, myslíš, že nebyly, nedával jsem nějaký blbý otázky? Ne. Ne. A ty jsi dozvěděl u natáčení toho pořadu něco nového od babičky? Což ještě nevěděl předtím, bylo tam něco nového pro tebe? Já si myslím, že ne, že babička mi skoro všechno prozrazuje. Jo, ty máš přečtenou babičku, takže ty víš všechno a ještě něco navíc určitě. Tak jsem to měl konzultovat s tebou, to natáčení. Víš, že jsi mi mohl nějak podstrčit nenápadně nějaké otázky. Babička by byla překvapena, na co všechno se dokážu ptat. Já vlastně, když jsem říkal, že chci být i ten moderátor, já jsem prvé byl na pódiu ve 4 měsících, to mě nesli. A pak ve 2 letech jsem uvítal pana Honzu Čenského. Aha. To je velmi dobrý můj kamarád, princ známý tady v České republice, protože hrával v pohádkách a nejčastější jeho roli byla role prince. Takže je to velmi šikovný herec. A také já si myslím, že pro tebe moderátora poměrně dobrý vzor, protože on je také skvělý moderátor. Já jsem teďka minulý rok, jako začátkem nebo prostě jo, začátkem adventu, babička měla přehlídku módní uměleckou. A já, babička, ještě moderátor Petr Holík, jsme to tam vlastně moderovali. No tak to byla taková svatá trojice, že jo, jste byli 3. No. A povedlo se vám to? Myslím, že jo. Tleskali lidi. No tak, když lidé tleskali, znamená, že byli spokojeni. Moje sestřička Eliška Hrnčířová tam předváděla. Takhle jo. Ona je výborná modelka, dokonce tam i baletěla ve zlatým dresu. Tak to muselo být zajímavé. Tak a mohl bych někdy přijet, podívat se na takovou modní přehlídku? Určitě. No tak to je super, tak se těším. Budeš mi tam držet první místo. Abych to všechno dobře viděl a hlavně musím sedět na místě, abych tě dobře slyšel. Dobře. Takže se těšíme. Tak Tomíku, já ti přeji hodně úspěchu v té kariéře a přeji ti, já si myslím, že tebe by také bavil film, že bys si mohl zahrát nějakou roli ve filmu z toho, co tady takhle pozoruji. Takže nejen dobrý moderátor může být z tebe, ale může být herec. A jak jsem si všimnul, také i asi vědec. No. Já chodím do kroužku, věda nás baví. No tak to je super. Tak mě to bavilo zase s tebou. A děkuji, že jsme si mohli udělat takový rozhovor. A já taky děkuji. Děkuji. Čau. Ahoj. A nebo tak. Tak jo, naschledanou. Naschledanou.